jdeš digič. Je to plné vody. Spadli jsme někam do Afriky. Ahoj. Ahoj. Mám ho, musím to najít. Já mám u sebe vlnu. Já mám u sebe telefon jablok. Jak to nemáš zap? Trošku. Tak jo. Mám jich hodně ještě tady. Dej mi jabka. Jo, tady když teď. Sorry. Krásný. Co budeme dělat? Motor nejde nastartovat. Nevím, když jste řidiči, že by to nejde nastartovat. Musíme se trošku rozhlédnout. Tak jo, půjdeme tudy. Vypadá slunce. Půjdeme tudy. Jak to vůbec řidičky způsobili? Nevíš, že se vůbec stalo, že jsme ztroskotali? Co si pamatuju, tak nám začalo hořet křídlo, pak kde si upadlo a pak už si nic nepamatuju. Mám dřevo. Pojď za mnou, půjdeme se podívat na domu, třeba budu odemčená. Jo. Vypadá to tady minimálně jako bydlí. Najím se. Doufám, že se tam půjde dát jít. Je tu nějaká cesta, půjdeme po ní. Hele. Třeba to někam nás dovedu. Něco vidím. Já taky. Pojď tam. Radši do něj nepůjdeme. Je nějaká buska. Radši do něj nepůjdeme. Je to otevřené, pojď za mnou. Radši nepůjdeme do té portálu, protože by nás tam zanesla. Pojď za mnou. Je to otevřené. Pojď, jdem tady dolů. Já tam jdu teda. Pojď dolů taky, taky. Tu slíbně. Jsem právě chtěla říct na název. Tohle je asi zamčená. No. A to samé je nebo Radši odsud vypadneme, než se tu někdo objeví. Já bych si radši zůstala. Třeba... Nejsou tu nějaké postele aspoň? No nevím, ale zabij. Já radši Rychle pojď dovnitř, vidím tu několik creeperů, je tam kostlivec. A ještě creepři, pozor. Pojď dolů, rychle. Rychle pozor, než tě zabije. Pojď dovnitř. Kde jsi? Kde jsi? Vevnitř, vevnitř. Šla jsem dolů po schodech. Už běžím. Jo. No, v životě.